Zdravím všech, jmenuji se Hendrix a vlastně tam u dalšího videa ze hry Hello Neighbor. A dneska se vrhneme na puzzle, který nám odemkne ten červený klíček do té minihry tamhle v tom boxíku nahoře. Jak můžete vidět, už nám od minulého dílu vyrostl ten stromeček se zlatým jablkem, už tady máme dokonce i samotný jablíčko. Každopádně, kdyby to někoho zajímalo, tady máme našeho souseda, pokud se k němu budeme schopni dostat. Čus, ty vole. Co to tady na mě zkoušíš, ty špíno? Co to zkoušíš? Já ho tady radši zavřu úplně jako, co mě nelíbí ten jeho pohled na mě. Tak, otevřeme si dveře, kdyby náhodou byly v budoucnu potřeba. A jdeme na místo činu. Jdeme na místo činu, kde se odehrává tenhle ten další puzzle, ovšem já mám takový domnění, že... Rychle pryč! Dobrý, unikli jsme vláčku, dobrý, uf. Já mám pocit, že ten pasa stole z toho zbraní je někde úplně jinde, než jsme teďka. Takže mám správný pocit. Musíme jít semka. O, tak to byl jiný slide, tak to byl hodně dobrý slide. Ovšem já se obávám, že ani takhle nebudeme schopní se tam dostat. Ale chci se tam zkusit dostat poctivě, tak nekašleme na to. Žádný poctivý věci už neznáte a furt musíme čítovat. Co se stane, když vysklím tohle sklo? Nic, ta voda asi nevyteče, že ne? Vypadá to, že ne. I když prostě tady jsou nějaký malinký škvírky, vypadá to, že to je dobře zabarikádovaný a soused si to pěkně pošéfil. No ovšem teda, ten puzzle s tou červenou, s tím červeným klíčkem je někde tady dole, že jo? Tady? Moment, už to cítím, už jsme kousek od toho, už to cítím, že jsme od toho kousek. A. Že by to bylo tady. Jo, tady to bude. Málem bych zapomněl, úplně zbytečně jsem celý teďka tohle to řešil, protože my stejně musíme jít na střechu. A aby se neřeklo, budu se to snažit dělat co nejvíc poctivě. Samozřejmě, že některé části jen tak prostě občas proletíme, aby nás to prostě nezdržovalo, že jo? Oproti potom normální hře, že jo? Já chci jenom zkusit, jestli se tam dá skočit ještě, jo, už nedá, už se na to nedá skočit bez toho. Tak, proč jdeme na střechu, se možná ptáte. Na střechu jdeme, protože si sem hodíme zbraň. Jo. Obětujeme ji ve prospěch našeho úkolu. Tak. Teď jsem se trošku seknul. Víte vy co? Skočíme si domů, doslova si skočíme. Skočíme si domů pro deštníček. Tak, dobrý. A kde pak je ten bastard? Teď jsem ho viděl. Doslova před vteřinou jsem viděl ten deštník na zemi. Kde je? Kámo, nezahrávej si se mnou. Před chvílej, fakt, slibuju vám na svoje svědomí, na svůj Hello Neighbor život, že jsem tady teďka viděl ten deštník. Tak jako, kde je? Kde je ten deštník, sakra? Prosím. On se nám bude hodit, prosím, dejte mi ho. Tak deštník asi nebude, no, budeme to dělat prostě s čítama. Tak, hodili jsme si nahoru tu zbraň. A teď se musíme přesunout do té místnosti, kde je potom, kde se to potom všechno celý odehrává, což je, myslím, že týhle místnosti, akorát opatrovejš. Jo, tady to je. Super, půjdeme sem. A jak je tady ta cedule? Žádný zbraně, tak až teďka to funguje tak, jak to má. Tohle to normálně hodíme dolů, ono to vyprdne naší zbraň, vidíte. A prostě nás to sem nepustí, takže to musíme udělat tímhle tím způsobem. Teď normálně vejdeme sem, tohle se si klidně zapřeme. A tady je ten puzzle, jo. Tady to nemáme vůbec v účelu trefit. Tohle to teda můžeme trošku očítovat, koukejte na to. Myslím, že... Jo. Funguje to úplně takhle krásně, že to můžeme očítovat, ale... To my nechceme, my to chceme dělat poctivě, tohle tu věc. Takže to flipneme zpátky. Halo, prosím, já to chci hodit zpátky. Prosím. Tak se přeflipni. No dobře, asi to funguje. Prostě jsem vám chtěl ukázat, že to funguje tímhle tím způsobem. Vy musíte v určitém čase trefit všechny tyhle ty trofeje. Což se mně asi nepodaří. Jo, bohužel.
Bang. No tak, no tak. Yes. Máme všechno. Teď si tohle z toho můžeme flipnout. A tady nastává ten problém. Vidíte? Klíček je otevřený. Můžeme si pro něj v pohodě dojít. Ale problém je v tom, že my se odsaď nemáme jak dostat, jo. I když tady prostě dáme pryč židličku, tak odsaď se není jak dostat pryč. Jo, prostě odsaď to nejde. Nejde se odsaď dostat pryč, což je naprat. Možná když tenhle ten celý puzzle uděláme znova, jako kdyby, chápeme se, že jo. Tak ne, dobře, nefunguje to tak, a co když udělám tohle? Jo, je to mačkatelný, ovšem, jo, jasný, tady si to přeletíme, ale vidíte, prostě ten klíček je potom tady staknutej. Co jsem s tím udělal, pomoc, prosím. Takže prostě tohle to nevím, jak funguje. Ale možná jsem teďka dostal nápad. Možná to je divný nápad, ale můžeme to rozhodně zkusit. Bang, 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 bang. Teď mě napadlo udělat tohle. Nejde to, fakt že ne. Tak jo, tak zmačneme tenhle čudlík. A vidíte, co, kde je ten klíček? Jo dobrý, je tam, už jsem se lekl, že jsme přišli o klíček. Tak to prostě trošku ohčíme. A uděláme to takhle. Enjoy. Tak máme to ochcený, super, máme další. Další věc do zásoby, další, jak se tomu říká, další puzzle máme za sebou. Tak a jelikož nám ještě zbývá čas týhle z té epizody a nechci se vrhnout do další důležité věci, a to je minihra, supermarket, tak si vezmeme zlatý jablko. A pojďme to, jo, ještě tady máme jeden puzzle, ježiš, tak to máme ještě na další díl teda. Protože tam to bude trošku komplikovanější, jelikož ani nikdo na Discordu z vás mi nemohl poradit, protože to je prostě nějaký asi těžký. No a tady, když se mi to teďka podaří, budu hitnout by train, vlezu si dovnitř, jedeme zpátky. Tak, trošku víc dopředu bych prosil, děkuju. Tak, zalezeme si semka, wii. Já chci ven. Dobře, tak prostě vyletím ven, tak. A teďka to je o tom, že prostě vy si vyskáčete tady, že jo, na tady tu trubku. Víte co, pojďme to udělat poctivě, pojďme to udělat poctivě. Abychom aspoň něco měli poctivýho na tomhle, s tomhle splay. Dobře, tak ne. Já jsem fakt strašný v tomhle ohledu. Tak, bang, super. Teďka skočíme tady na tenhle vláček. A teďka myslím, že když potom vyletíme semka, vůdce splachtíme, tak jsme schopni se dostat sem. Poctivě. A nevím, jako jestli mám dát to zlaté jablko na ten talíř, nebo jestli mám něco udělat s tou značkou. Možná to bude tady fakt fungovat, huka. Tady mě něco blokuje. A očividně to nefunguje. A takhle to taky nefunguje. A ani takhle. To je trošku divný. Tak to pojďme zkusit. Jo, je to ono. Hudba, je tady hudba, je tady hudba. O, Shadowman. Proč tam nejsou textury žádný? Ale byly tam zvuky, lidi, byly tam zvuky. Což je pokrok od minulý verze. A spadla mi hra, protože jsem vyhodil neviditelné jablko. Takže to tady ukončíme. Já doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, budu moc rád, když tady na tomhle videu zanecháte like. Popravdě nevím, co si myslet o tomhle, o té animaci. Byly tam zvuky, ale nijak jakoby improved to nebylo. Bylo to v podstatě stejný jako ta předchozí verze, až to, že tam teda nebyly zdi, což nechápu proč. Proč tam nebyly zdi. Ale je to tak. Chyběly tam textury zdí. Každopádně to už teda bude všechno pro tohle epizodu. Já doufám teda, že se vám líbila, proč to říkám dvakrát. Takže určitě nezapomeňte zanechat like, napsat nějaký pěkný komentář, pokud jste na tomhle kanále nový, budu moc rád za odběr. A samozřejmě za jakýkoliv sdílení tohle z toho kanálu. Už na nás čeká jenom jeden puzzle, proč mám sluchátka, když už nejsme ve hře. Už na nás čeká jenom jeden velký puzzle, a to je ten generátor, kterým vlastně vypneme ledničku a zpřístupníme si keycard. A potom
už můžeme rovnou do sklepa. Což bude hustý, protože já jsem v tom sklepě ještě nebyl, neviděl jsem z toho žádný video a ty vaše rady z toho sklepa jsem se snažil tak trochu ignorovat, ale už v mi bylo řečeno, že ve sklepě bude znova Shadowman a jsem zvědavý, jestli to bude jenom ta 2D textura, jestli to bude ta 3D textura, nebo jestli to bude něco úplně jinýho, kdo ví. No pravděpodobně vy už víte, ale já se chci nechat překvapit, tak se to snažím nevyspoilovat. Každopádně už to zase zbytečně zdržuju, mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího videa a zatím čahoj.